Možná proto, že vlastně jsem tady podruhé. A poprvé to bylo v okamžiku, kdy jsem kandidoval do Senátu a ta zkušenost s tím natáčením nebo vůbec s tím pořadem byla pro mě spíše osobně nemoc pozitivní. A na druhé straně mezi tím se stalo to, že jsme spolu s Honzou Krausem založili nadační protikorupční fond a poznali jsme se blíž a teď jsem zvědavý, jestli to může taky být příjemné, to natáčení. Ne. Při této příležitosti ne. Cítím se dobře a těším se.